Také v Pardubickém kraji nás čekají krajské volby a proto jsme pozvali do studia televize V1 kandidáty, kteří po nich mohou usednout do křesla hejtmana. Všem jsme položili 10 otázek a tady vám přinášíme jejich odpověď na jednu z nich. Je podpora podnikatelů v souvislosti s nemocí COVID-19 dostatečná? Myslím si, že v Pardubickém kraji byla, protože Pardubický kraj prostřednictví také naší gesce regionálního rozvoje Evropských fondů a inovací vytvořil dotační program, kde rozdělil téměř 7 milionů korun právě pro podnikatele, kteří dokázali velmi rychle navázat na COVID-19 a inovovat svoje výrobky. Myslím si, že to je přidaná hodnota nejen pro náš Pardubický kraj, ale zejména pro celou Českou republiku, která z toho teď může čerpat. No rozhodně v žádném případě a je to vidět i na tom, že se uzavírají provozovny, podnikatelé končí, často jsou nahnáni do dluhové pasti a myslím si, že nám nastává obrovský problém, který bude muset stát řešit. Já myslím, že ten začátek byl skvělý. Ty lidé, kteří opravdu zůstali doma, z toho bych hospodští nebo obchodníci, takže ty peníze na to dostali a že se udrželi. Co se týká už jenom to, potom to proveditelnost a to dosážení na tohle určité administrativně, to bylo trošku horší. Myslím, že tam stačilo dát jednoduchou formuli a bylo to vyřešené. Samozřejmě, že se žádali i jiní lidé, kteří to třeba nepotřebovali, ale to už bude potom věc druhá. Až se bude dělat rekapitulace, tak tam to pak se ukáže, kdo měl na to nárok a kdo neměl. Myslím si, že je. Uznávám, že některé z těch programů na začátku byly složité. My osobně jsme diskutovali na hospodářském výboru s ministrem Karlem Havlíčkem. Například COVID-1 se opravdu rodil prakticky na koleně. COVID-2 už byl lepší, COVID-3 ještě lepší. Takže myslím si v tuto chvíli, že ta podpora je na dostatečné úrovni. Kurzarbeit byl prodloužen a tak dále. Každopádně i jmén jako člen vládní strany mohu podnikatelům slíbit, že pokud by ta krize pokračovala, něco se zhoršilo, že vláda určitě bude připravena tu pomoc nastavit a vylepšit. Tady u těchto opatření platí jednoduše, kdo rychle dává, dvakrát dává, takže si myslím, že ta opatření dostatečná jsou, ale v mnoha případech přišla příliš pozdě a byla příliš komplikovaná. No, to je otázka nejen teda na mě, protože si myslím, že ze strany státu a vlády si myslí, že ta podpora je dostatečná. Podnikatelé zase na druhou stranu říká, že mohla být větší. Pravda bude někde mezi tím. To, co může dělat Pardubický kraj, se stalo. My jsme byli jedním z prvních z regionálních vlád, která už v dubnu vyhlásila program COVID-19, čili podporu podnikatelů z Pardubického kraje a firem, kteří jakýmkoliv způsobem přišli s inovativním řešením, který reagoval na vlastně problémy s pandemií, ať už to byly různé nové dávkovače, nebo to byly nějaké jiné inovativní náměty. A celkem jsme na tuto podporu vydali v Pardubickém kraji víc jak 7 milionů korun 11 žadatelům a oni všichni vyrábí a fungují. Takže to byla podpora, kterou jsme mohli udělat my. Nicméně dominantně pochopitelně problémů podnikatelů řeší státní politika a tam třeba byl i dopad do našeho rozpočtu, protože v rámci různého kompenzačního zákona nám to vytvořilo docela velké výpadky v krajském rozpočtu a na rozdíl od obcí krajům to vláda nekompenzovala, takže i tady nepřímo vlastně kraje pomohly, ať podnikal kdokoliv, ať už to byly inovace, nebo to byly třeba jenom běžné služby. Takže to, co jsme mohli, jsme udělali a myslím, že v tomto směru jsme výjimkou mezi českými kraji. Já si myslím, že v tuto chvíli už dostatečná je, ale v tu dobu, kdy to potřebovali podnikatelé nejvíc, tak dostatečná rozhodně nebyla. Prostě ta akce vlády byla pomalá. To je asi z mýho pohledu to, co se prostě stalo. Vláda samozřejmě zapomněla i na určitý skupiny obyvatel a to my jsme jako Piráti v parlamentu se snažili opravdu dotáhnout do konce, což se v mnoha případech podařilo. Takže z toho mám radost. Těžko říct, já myslím, že je to stejné jako vždy v našem státě. To znamená, dobrá myšlenka je zkažená tím procesem, který k tomu vede. Já myslím, že podnikatelům by mnohem víc, a vím, o čem mluvím, pomohlo to, kdyby se snížila administrativa, kdyby se ulehčilo podnikatelům, stále se na ně nehledělo jako na zloděje. Jak by řekl klasik, myslím si, že máme hodně neboštíků a málo kameníků. Máme hodně úředníků a málo podnikatelů a myslím si, že ty úředníci by
vymyslí stále nějaký nový papír. A i tuhle dobrou myšlenku jakoby podporu v téhle složité době je zkažená tím, že ta agenda, která k té podpoře vede, je nesmírně složitá. Myslím si, že každý podnikatel se spíš zamyslí nad tím, jak sám sebe zachránit, než někde žebrat o peníze. Na to si myslím, že podnikatelské ego není ani jakoby nastaveno. Já si myslím, že my nejsme kompetentní na kraji rozhodnout, jestli dotyčná je nebo nikoli. Tyto otázky by se měly klást hlavně poslancům. A vlastně chtěla by to se zeptat všech podnikatelů, jo, jak na tom jsou, jestli ten COVID je omezil a co se dá pro ně udělat. Jo, pokud nebudeme komunikovat s těmi podnikateli, s těmi lidmi, tak vlastně my se nedovíme, jak ty věci ani řešit. Celá řada podpor vznikla rozhodnutím vlády a myslím, že je to tak správné, protože vláda je předurčena k tomu, aby pokud nastane nějaká krizová situace a je plošná, tak aby také řešila plošně celou řadu tedy podpor a řekněme kompenzací. Pardubický kraj v současné době prochází také velmi složitým obdobím a bohužel od vlády žádnou kompenzaci neobdržel, takže není podle mě zodpovědné úplně slibovat nesplnitelné. Myslím, že pro podnikatele jsme schopni vytvořit celou řadu nepřímých podpor, ale určitě pokud jde o finanční nebo jiné takovéto dotace, tak to přísluší vládě. Já si myslím, že je dostatečná, i když mohla by být ještě lepší. Já si myslím, že je potřeba ještě možná zmírnit nějaké ty opatření, které jsou, a dát těm lidem větší daňovou úlevu a možná i odpustit jim nějaké to pojištění a tyhle věci ještě na minimálně aspoň rok. Aspoň rok. Podíváme-li se na to otázkou, já bych řekl v celostátním rámci, tak si nemyslím, že je dostatečná. Někde bych řekl, že je nadbytečná a v některých částech zase ji vnímám jako, že je nedostačující. Co já ovšem považuji za úplně nejhorší, je, já bych řekl, relativně nepružnost a neflexibilnost dostupnosti té podpory, takže si myslím, že mnohdy se tam podnikatelům nedostává včas ta podpora.